Lidi, ten parchat nám bere kytky. Ten parchat nám bere kytky, ty vole, Nováku, udělej něco. Ten parchat nám bere kytky, ty vole. To je takový zmetek, ty vole. Čau lidi, vás zdravím u dalšího videa. A dneska to je video venku. A budeme tady obcházet takový starší baráky. Neuděláme všechny, ale nějaký jo. Když jsem tady sám, je tu tenhle kašpárek. Nováček. A do popisku vám dám jeho kanál. Můžeme jít tudy nebo tak dveřma. Tak já nevím, ne, pojď tam tudy, půjdem tam tudy lidi. Půjdem tam tudy. Tím to nás ukáže, kudy jdeme. Jako bychom takhle tady na poli. Je asi 5 hodin. Nějaký chlap tam spí v autě, takže snad se nezbudí. A jo, a nějaký dědek na tom prostě, jak jste viděli. Neviděli. Viděli. Jo? Tak krtky, jo. Kytky. To je tady. Jo. Tady ne? Jsme měli jít tam tudy, jo. Pojď tudy. Jdeme tudy. Ne, vole. Kurva. Jsi nemohl vzít lepší obuv, ty vole. Ne, bačko, ne. Kurva, to bude klíšťat. Teďka to vidíte asi jako fakt na prd a já to tak vidím. Wow. To výška. To si do ní děláte srandu, ne? No jak se pak ještě krátíme zpátky. Hej, koukej se. Pravda. To obejdem, ne? To vejdem, jo. Jak tohle máme obejít? Kdyby tam byl nějaký vchod, takový tamhle, to nekukazuje. To nebudeme riskovat. Hej, pojď za mnou. Ne, počkej, se podívám takhle tudy. Díva. Tak budu držet. Počkej. Tady jsou třešně. Kde? Poručuj tady klukům, ať to začnou jíst. Nevidíš ty třešně? Je, třešně. Vidíte, tak já to zatím stopnu a já se tady zatím podívám. Už jsme zase tady. Tady hledáme 10 minut asi, ale nemůžeme nic najít. Tak se rozhodneme jít tam nahoru. Což se jako nevypadá moc dobře, jo. To zvyk si tady nikdo nechce vidět. Ale já jsem teďka spal o kopřivu a o bodláky. No, tak to si řekli fakt brzo. Můžete mi prosím vás někdo říct, jak tady jako to chceme přejít. My jsme fakt inteligentní. To je fakt masakra, já to tak budu ukazovat. Teď první, vole, tady jsou zmije, ty vole. No tak to běž do hajzlu. Teď jsi mi to říkal. Pojď tudy. Ne, to je kravina. Není právě. Tak to zkus. To je dobrý, pojď. To je nějaký klacek. Jo, klacek, vole. Teď pojď do toho lesa. My lidi, my jenom najdeme nějaký klacek. Mám klacek. Čekám, až mě kousne zmije, vole. A budeme tady dělat první pomoc, jak jsme se to učili v škole. Tyhle, co jsi to za rozpadlý svíňo? Počkej, já si to jen dám do pravý ruky, tu kameru. Nebo mám jí držet? Ne, tak pojď. Hned se mi to hned urvalo. První ráno, no. Dělej, Míro, ty máš tlustší. Já zatím, dělej, Nováku. Jdi dál, vole, já se napřáhnu. Novák seká trávu starým způsobem. Dělej, Míro. Míro. Ty vole. Tady je pavučina k prasa. Jedno, vole, jdi první. Proč? Jdi první. Dobře, tak Mám si klacek. Ty dej mi ten blbej klacek, tak. Možná na to držím blbě, já teďka fakt ne. To si děláš prdel. Kde? Wow! Jsme tu, lol! Jo. Mamma mia. Vidí? Počkej, jsme měli hodně velký průšvih. Ty vole, zalez, kurva! Co se stane? Nevím. Natáčej ho. Co to kurva je? Jo, on spí, vole. Spí, ty vole, ten čurák jeden, ty vole. Nevystupuje z auta. Musím být tam, ty vole. Tohle je to bílý auto tomu. Možná to nevidíte. Možná to nevidíte. Vede toho červeného a modrýho. Zkusím to přiblížit. Já nevím, no to kašlám, protože Jdem tam. Jeli.
Teď první. Ne, počkej. Jenom to nějak... Můžu chce. Ty to. Ne. To nejde. Každý to chce vidět. Jo, ale já taky, takže já to se víc típnu, než ten chlap zmizí. Teďka už jsme tady. Tam ti lidi zmizeli, teďka nevidíte, protože je zavřený. A my teda jdeme tady takhle. Budou to asi 2 baráky, protože zase až tak dlouhý to nebude. Herno tady kopři. No 3. Ne, 2. A co ten po cestě? Ne, ten kašel. To je chabý, to každý už viděl. Neviděl. Jsme tady. Dělej, let's go. Tady teďka budu takhle točit. Tady bydlel pan Krachana. Tady bydlel takový starý díra, který měl vousy a křičel jako krakonoš. Ti lidi, ne? Kašlanata, pojď. Chtěl kašlanata. Pěkně v takhle. Musíme dolů a zařvat hurá. No, měl jsme vzít nějakou vlajku, ale... No, že jo. Tak hej. Ten kacek. Tak ten kacek. Ne, ten kacek si ne. Ty vole. To byl pořádný seběh. Lidi? Co na to říkáte? Podle mě Eňo ňuňo. Já vám nechci chodit po ty vole. Tyjo lidi, já to asi teďka stopnu ještě, protože mám problém s nohou teďka. Lidi už mám, já si musím vysypat ještě boty, ty vole. To je fakt taky super, ty. Já tam jdu. Jako tam dopředu, se zbáznou. Jako já čekám, že nás chtějí policajti, nebo tak něco. A teďka jdeme sprintovat, aby jsme se tady schovali za to. Tak. Ne, ser na to. Kašli na to. Chlap je mrtvej. Teďka máme budovu číslo 1. Ne, už na to kašlej. Tak jo, tak pojď, dělej. Ne, lidi, kam jdeme? Jsme to ukončili. Tak kam ten chlap je živej. Lidi, myslím, že máme budovu číslo 1. Počkej, ještě musím zapíchnout ten kacek. Tak ho zapíchni třeba do tohle. Pojď tam, dělej. Ne, počkej. Tyba, ten chlap, kamo. Lidi, ne? Lidi, řeknu tady, tak to bude trochu přepat, jo? 1, 2, 3, go! Jo, dělej! To prčic. Novák tam ještě dělá vlajku. Jo. Nevím, jestli to měřu. Nováku dělej. Míro. Hej, pojďme, dělej, trhy, pro jistotu. Vidíte teďka fakt? Máme budovu číslo 1 a teďka jdeme k té druhé. Tak zatím, čau. Lidi, ještě tady. Je tady nějaký gang. Takhle jakože telefonuju. Tady nějaký gang. Nějaký Prima Ultra gang. Já to jsem stopnu, jo. A až tam budem, tak možná udám ještě jeden 3. Tak lidi, jsme u baráku číslo 2. Takže, au, zase noha. Tam to nebyl barák, ty vole. Ale dobře, u kořených věcí. U místa číslo 1. Teďka budeme u místa číslo 1 až 3. A u toho baráku, u těch 2 baráků tam budou menší něco, co vám nechceme říkat. To vám to ukážem. Tyjo, tady, ten les je tady hodně strašidelný podle mě v noci. No, už jsme tady. A jo, už jsme tady. Že, tečka. Jdeme dřív k tomu. Já to zemi prdel. To vole. Já se bojím. To nejde. Tak to překvapení, nebo to až nakonec? Nakonec, a ještě nevím, co to je.
Že tady máme ten barák, jo? Neotáčej tu kameru na mě, je to? Jo, tohoto. Jo, takže tady je ten barák. Jako, je to hodně zajímavý. My už jsme tady několikrát byli. Ticho, ticho. Je to tu hrozně, už tady bylo milionkrát. Přesto se bojím, že tam někdo je. No. Jdeme ze druhé strany. Půjdeme z druhé strany. A tam na druhé straně bude barák číslo 1. Teda, prdlaj, 3. Já jdu klasicky první. Slyšíte to, co mám potom si ukázat? Co je tohle? Jo, jasně. Co myslíš, že to je? Nevím, nějaký pytel, v tom je králík mrtvej. To mi hlavně. Au, kopřiva. Kopřiva. Co vždy? No, tady si někdo kreslil. 100%. A tady teda máme ten barák. Tam takové... Jako fakt? Tady vybuchla asi nějaká party. Co, jdeme k tomu dachu. Počkej, já se tady takhle podívám. Kde mě jdeš? Tady takhle podívám. Ty tam jdeš, Jako tak tam fakt nejdu. to byla taky, ne? To sorry, ale jako 7. někdy jako příště, jo, až bude třeba 20 stupňů pod nulou. Tady máme tu lednici, nebo co to je, nebo mrzák, já fakt nevím. Ty vole, fuj. To je rozdíl. A teďka? Tohle je barák číslo 3. Tady je kazeta. Lidi, co je, prosím vás, tohle? Tady je jídlo. No to si děláš srandu. Tady je normálně jídlo. What the fuck? Tady někdo žije. No a jasně. Ty vole. Tady taky, všude. Všude. Tak jdeme k tomu třetímu. Barák číslo 3. 3. Tak, jau. To je hodně strašidelný, tady ten barák. Kdo v noci tady bejt, tak se mě podělám asi. V noci tady bejt, tak se jako to nedám prostě. Vidíte ji takhle? Vidíte, už to skoro není stabilní. No, takže na to z bezpečnostních důvodů nebudeme chodit, jo? Ty vogy. Ty mouchy tady všude. Hej Míro, podívej. Ne, nejdeme ještě tady. Teď jdi první taky. Kam? Aby se byl taky ve videu. Kam? Takhle jakoby po straně. Míra půjde. Jste to taky viděli v záběru. A mám jít na to? Ne. Čumek se to... Sorry, že bude teďka zprostě, ale ty vole, co blbneš? Kámo, to je hořelo, jo? Kam je? Tudy, po straně, tamhle. Dobře no, já tam jdu, já tady už byl. Vidíte lidi, a čum to jak ty prchna tady. To je fakt stabilní, ty. Už jdu, chodě. Tady někdo pošlapal, ty já se bojím trochu, jo. Hej, tady je to. Kurňa. Kašem na to. Ne, počkej, ještě tady ze strany. Ještě já se chci podívat ještě do toho. Dovnitř. Ne, jakoby jenom tam kouknout, jako. Teďka se bojím, jako hodně. Tam byla moje hlava, teďka. No. Jako jak dlouho to tady je, to nemám ani tucha. Hej, tak jdeme, vole. Ty se bojíš? Ten se bojí, já se nevím, tak pojď ještě jdeme. Ty vole. Fakt tady žít, tak to tady nevydržím. Jdeme pryč. Jdeme to tudy? Ne. Že tam jsou trosky, ty holky. Jdeme normálně, tam je odkud jsme přišli, jo? To je taky hrozný. Nechoď na to, ty vole. Čumte, to rupne. A tam už fakt jako vůbec chodit nebudu. Možná lidi se to seká. Kvůli tomu, že to držím špatně, protože já to držím jakoby tím displejem tam, abych to viděli mě. A ty drogy, ježišmarja.
To ještě řekni, že to je nějaký heroj, ne? Ne, heroj to není. A tam ještě trosky. Tam. Jdem tam. Můj mobil. Jdem tam? Jdem tam nebo se jdem? Kašlu na to. Sem, a teď vám dám ukázat to překvapení. Teda ono to není překvapení, ale bydlíme tady blízko letiště Jo. a blízko dálnice. Ano, a pana Míry, Nováka, který bydlí tady. To je ten problém. Já zase moje noha, moje hnáty. Moje mě bolí. Tady tyjo, taky plot, ježišmarja. Před kolika lety. Jo, ale ty auta tady frčej. Co by to asi mohlo být, no? Když tady ty auta asi frčej. No, třeba 120 tady jedou, jo? Co by to mohlo být, jako? What the fuck? Co tohle má být? Dáme si challenge, že když se vám tady to video bude líbit, tak ta Míra skočí. Bez trička. Míro! Pojď sem. Když se to lidem bude líbit, tak skočíš bez trička do toho. To máš smůlu. Parkour. No. To byla dálnice. No. A druhá silnice je jako hodně plná. Ty vole. Novák tady čumí, tyjo. No tak to dějí jako, no. Možná bys to dal, jo? Hej, tak budeme ještě... Jo. Budeme ještě k něčemu. Parkour! Dobrý, tak já to zatím zase stopnu, jo? To tady je střihu. Teď my jsme se tam nedostali, protože je to tam zarostlý. A tady bych to chtěl ukončit, tady na krásně na stromě. Pokud se ti video líbilo, můžeš hodit like. Můžeš hodit odběr. Sdílení. A komentovat. A když... Ale počkej, myslím jako dobrý koment, ne nějaký prostě, no tam to svítilo, ježiši, no ty úplně zcela, ty kolik je 10. No tak prostě dejte 20, 30 lajků tohoto videa. A když bude maximum 40 odběratelů do konce, ne, do začátku školního roku, tak natočíme nějakou zase kravině. A bude to lepší, takže se můžete na to těšit, když to dosáhne. No, to spíš asi ne, no. Je to pouze na vás. No tak já si chtěla rozloučit a u další videa. Čau! Čau!